začněte tuto meditaci v pohodlné poloze. Můžete buď sedět nebo ležet. A jakmile zjistíte, v jaké poloze se chcete usadit, uvelepte se tak, aby vám byla poloha příjemná po celou dobu meditace. Využijte této chvíle na začátku meditace k vytvoření a nalezení prostoru nejen uvnitř sebe, ale i kolem sebe, abyste se v průběhu meditace dokázali dobře propojit s vaším tělem teď a tady. Zhluboka se nadechněte a vydechněte. A začněte se ukotvovat v pocitu klidu, který k vám přichází, jak dýcháte. A zklidňujete sebe i své tělo v tomto okamžiku, teď a tady. Znovu se zhluboka nadechněte a vydechněte. Chci, abyste si začali všímat toho, jak se dnes, právě teď a v tomto okamžiku cítíte. Opravdu si všímejte pocitů, které jsou ve vás, aniž byste cokoliv soudili, aniž byste se o ně nějak snažili, nebo aniž byste jim přikládali nějaký význam nebo váhu. Jednoduše si dovolte cítit, jak se cítíte. A věřte, že jakýkoliv pocity, které právě teď máte, jsou naprosto v pořádku. Nyní se napojte na své přání, které si chcete manifestovat. Vyberte jen jedno a prozkoumejte své pocity ohledně jeho manifestace.
Představte si tyto vaše pocity, které právě prožíváte a máte a které souvisí s vaším přáním a jeho manifestací. Jako malé bublinky, které kolují vaším tělem. Některé bublinky září jako diamanty. Jsou to pocity, které jsou v souladu s vaším přáním a podporují jeho manifestaci. Pak jsou ale černé bublinky, které jsou malé, možná tak malé, že byste si jich ani nebyli vědomi, kdybyste se na ně nyní nezaměřili. Bublinky kolují vaším tělem skrze vaše energetická centra v těle. Skrze vaše končetiny, vaše torzo, vaši hlavu. Bublinky, které září jako diamanty, jsou ty, které jsou žádoucí. Chcete si je ponechat, protože podporují vaše přání a jsou s ním v souladu a probouzí vaše světlo, které je magnetické a které je přitažlivé pro to, co si přejete manifestovat. Ty černé bublinky jsou ovšem bublinky, které vaše přání nepodporují, blokují ho. Jsou to pocity lpění, pochybnosti, strach, ale i moc silné pocity, natěšení, vášeň, touha a očekávání manifestace. Je to i netrpělivost a nedůvěra, které si nemusíte být vědomi. Mohou to být zbytky emocí nebo minulých zkušeností nebo velmi dobře ukryté pocity hluboko pod povrchem zářících bublinek. Tyto černé bublinky mohou být dobře skryté, téměř bezvýznamné a přesto mohou mít velký vliv na to, zda se vaše přání manifestuje. Využijte své světlo. Využijte záři bublinek vašeho přání a osvítíte všechny černé bublinky kolující vaším tělem. Vidíte i ty nejmenší černé bublinky, ty, které se ukrývají hluboko pod tím vším. A představte si, jak všechny tyto černé bublinky pomocí vašeho vědomí a záměru táhnete od konečků prstů na nohou i rukou přes končetiny a trup do srdeční čakry. Srdeční čakra teď stahuje z celého vašeho těla tyto černé bublinky, které blokují vaše přání. Srdeční čakra dokáže vyčistit svou energií, světlem a láskou váš záměr. A dokáže ho vybrousit do naprosté čistoty. Vaše přání bude ryzí, čiré, čisté. Bude naprosto transparentní a čitelné pro vaše podvědomí i vesmír. Vnímejte, jak černé bublinky srdeční čakra posílá k temeni vaší hlavy.
a skrze korunní čakru bublinky stoupají výš do prostoru mimo vaše tělo. Posíláte bublinky a uvolňujete mimo váš prostor i čas. Mimo vaše tělo, mimo vaší duši, mimo vaše buňky. Vnímejte, kolik těchto černých bublinek odchází a bublá na povrch. V jakém množství a koncentraci. Toto všechno sledujete a vnímáte. Cítíte se volní, lehcí, protože to všechno, co jste v sobě drželi, vás opouští. Všechny pocity, které jste v sobě dusili a potlačovali. Všechna přebytečná energie, kterou tyto pocity způsobovaly. Opouští vás všechno, co jste ignorovali. A nechtěli si přiznat. To všechno bublá na povrch a odchází pryč z vašeho vnitřního světa. V podobě bublinek se to uvolňuje a vyplouvá na povrch. Všechno se děje samo. Lehce. Nechte všechno volně plynout a dovolte černým bublinkám opustit váš svět. Už je nepotřebujete. Propustte je. Dovolte jim to a poděkujte jim. Propustte je s láskou a díkem. Jste volní, jste svobodní. Jste propuštěni ze zajetí starostí, pochybností. Obav a trápení. Jste osvobozeni od nedůvěry a strachu, netrpělivosti, sebekritiky i sebepodceňování. Jste ve stavu bez tíže. Tyto černé bublinky, které vás držely dole, jsou konečně uvolněny. Právě teď ve vás proudí a množí se zářivé diamantové bublinky, které mají více místa a prostoru. Prostoru růst, být větší a silnější. Kolují vaším tělem, jsou rychlejší, zářivější a silnější. Díky tomu si můžete přitáhnout to, co chcete. Z tohoto místa je to jednoduché a snadné. Ať si přejete přitáhnout do svého života cokoliv. Ať si přejete manifestovat cokoliv. Jste plní světla, které k vám přitahuje a vábí to, co si přejete.
Toto světlo ve vás je magnetické a přitažlivé a vzrušující. Každý ho vnímá. Každý a všechno. Není možné vám odolat. Vaše sebevědomí, vaše energie, vaše vibrace, vaše frekvence, všechno je v souladu s vaším přáním. A v tomto stavu vás nic neblokuje. Nic vám nestojí v cestě. Můžete mít, být nebo dělat cokoliv, co si přejete a pro co se rozhodnete. Pocitte svobodu, kterou v sobě máte právě teď a v tomto okamžiku. Vnímejte pocit, že se může stát cokoliv a že cokoliv se rozhodnete mít, je jisté. Je to vaše. Všechny pocity, které vám předtím stály v cestě, jsou nyní odstraněny. Jsou vyneseny na povrch a uvolněny. Co se teď rozhodnete mít? Teď, když je všechno možné? Právě teď chci, abyste si vybrali jednu věc, kterou hodláte manifestovat. Pro kterou jste se rozhodli. A pro kterou se zavazujete. Chci, abyste si znovu vybavili věc, po které toužíte. Představte si tuto věc jako malou bublinku, která se objevuje uprostřed vaší srdeční čakry. A tato bublinka se napojuje na ostatní zářivé bublinky a množí se s nimi. Předává jim svůj kód a rychle rozsvěcí další bublinky a přenáší vaši touhu a přání na všechny krásné diamantové bublinky, které kolují vaším tělem. Roznáší energii vašeho přání po všech čakrách, které vysílají stejný kód, energii, vibrace a frekvence vašeho přání. A vaše celé tělo je zaplaveno světlem a energií vašeho přání, i toho, po čem toužíte. Vnímejte, jak světlo i energie sílí. Jak opakujete následující afirmace, které jsou v ženském rodě. Pokud jste ale muž, uspůsobte je do rodu mužského. Jsem předurčena k tomu, abych dostala to, o čem toužím. Jsem připravena přijmout toto. Toto nebo něco mnohem lepšího. Jsem připravena na to, že má očekávání budou nejen naplněna, ale i překonána. Od teď okamžitě uvidím důkazy mé manifestace.
Nevím jak a kdy, ale vím, že se to stane. Jsem si jistá, že je to moje. Nemohu se dočkat, až uvidím, jak se všechno stane a manifestuje. Těším se na to a jsem zvědavá. Miluju překvapení. Zhluboka se nadechněte a vydechněte. A vnímejte, jak celé vaše tělo září v souladu s energií vašeho přání. Představte si, že vaše přání má přesně takovou energii, jakou září vaše tělo. Tato záře, kterou vaše tělo vydává, je záře, kterou vydává i vaše přání. Jste v souladu s tímto přáním. Vaše energie, vibrace a frekvence jsou stejné. Proto se jednoduše na toto přání dokážete naladit, napojit a díky tomu se vaše přání dokáže manifestovat snadno, rychle, přesně a jasně. Samozřejmě, že vaše přání se plní. Samozřejmě, že ho máte již splněné. Jste na jedné vlně, jste na jedné frekvenci, jste na vlnách energie vašeho přání. Tato jistota je vaše superschopnost a váš bod přitažlivosti pro to, co si přejete a co si chcete manifestovat. Odvedli jste všechno, co vám stálo v cestě a uvolnili to a nyní za oponou, za kterou nevidíte, se začíná vše spojovat kouzelným způsobem. Nyní můžete všechno uvolnit. Vaše přání a jeho manifestace se o sebe postarají. Kdykoliv si odteď všimnete jakéhokoliv odporu, jednoduše mu dovolte, aby plynul, bublal nahoru a uvolnil se a vrátil se do nekonečného prostoru možností, kterým vesmír bez pochyby je. Zhluboka se nadechněte a s výdechem se začněte vracet do svého těla, do tohoto okamžiku. S pocitem jistoty, že to, co si přejete, je vaše a okamžitě uvidíte signály a informace o tom, že manifestace je tady. Až budete připraveni, otevřete oči s hlubokým pocitem jistoty, že vše pracuje ve váš prospěch a vše se vyřeší tím nejlepším způsobem, který vás ohromí. A to v pozitivním slova smyslu. Všechny věci se energeticky dávají do pohybu, protože pro vás všechno vždycky funguje tím nejlepším možným způsobem. Přeji vám, ať se vám manifestují všechna přání, která máte, a která ještě mít budete. A nyní můžete bezpečně opustit meditaci.